97,5 kg naložíme pro Karla Rusa ze Sokolu Newburg. Po něm se připraví Dušan Švarcba, Petr Kovářík a Tomáš Juříček. Čínka je připravená, 97,5 kg, Karel Russo, Sokol Nýburg. Start. Back. Odložit.
Pokud Spatří 3-0, 175 tady naložíme pro Vladimíra Metka ze Spartaku Rokytnice. Po něm se připraví Vítězslav Čelistka a Marek Žák. Je připravená Vladimír Medek 170 kg. Zůstává na čince pro Vítězslava Čelistku z Olympie Zlín. Činka je připravená, Vítězslav Čelistka 170 kg. Naložíme pro Marka Žáka z Olympie Zlín. Po něm se připraví Lukáš Katec, Karel Russo a Dušan Švácva. Činka připravená, Marek Žák 180 kg. Synula 210 kg naložíme pro Lukáše Kadlece z KST Kuřin. Po něm se připraví Karel Russo, Dušan Kalzba a Petr Kovářík. Činka připravená, Lukáš Kadlec nastupuje na 210 kg. Se připraví Dušan Švarcbach, Petr Kovářík a Tomáš Juříček. Činka je připravená a Karel Rysol nastupuje na 97,5. Start! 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 Start!
125 kg připravíme pro Dušana Švarcbacha z Klášterce nad Ohřím. Po něm se připraví Petr Kovářík, Tomáš Juříček a Marcel Wessler. Činka připravená, Dušan Švarcbach, 125 kg. Synová 130 kg připraví pro Petra Kováříka ze Spartaku Chodov. Po něm se připraví Tomáš Juříček, Marcel Wessler a Vladimír Berek. Činka připravená, Petr Kovářík, 130 kg. Pokus 157,5 kg naložíme pro Tomáše Dožíčka z Lokomotivy Krnov. To pokus o vyrovnání národního rekordu jak v juniorech, tak i v mužích. Činka připravená, Tomáš Juříček 157,5 kg. Thank you.
Tlak! Pokus patrným silám. 200 kg připravíme pro Marka Žáka z Olympie Zlín. 200 kg rovný pro Marka Žáka ze Zlína. Pod ním se připraví Lukáš Perlec a Karel Russo. Číka připravená, Marek Žák, 200 kg. Pokus patrný 2-1, 225 kg, 222 do 225 a půl kilogramu, 225 a půl kilogramu připravíme pro Lukáše Tkadlece z KST Kuři. To je to pokus o národní rekord mužů. Prosil bych delegáta soutěže Lukáše Doubka, aby si dostavil vystoupení. Číka je připravená pro rekordní pokus Lukáše Tkadlece. Bohužel pokus neplatný. 102,5 kg připravíme pro Karla Rosa ze Sokola Vipoli. Po něm se připraví Dušan Švarcbach, Petr Kovářík a Tomáš Juříček. Připravená Karel Russo nastupuje na 102,5 kg. Bohužel neplatný pokus. 130 kg připravíme pro Dušana Švarcbacha z Kláštence nad Ohří. Po něm se připraví Petr Kovářík, Tomáš Juříček a Marcel Rezner. Číka připravená, Dušan Švarcbach, 130 kg. Pokus patrný 3-0. 140 kg připravíme pro Petra Kovářina ze Spartaku Brno. Po
Hospodin se připraví Tomáš Juříček a Marcel Rezler. Čínka připravená Petr Kováří, 140 kg. Připravená Tomáš Juříček, pokus o národní rekord 160 kg. Připravená Marcel Rozner, 165 kg. Naložíme pro Marka Žáka.
soutěže. Činka je připravená, Marek Žák, 205 kg. Oni se lekli, to vypadalo blbě. Stav! Stav! Pokus bohužel neplatný. 225,5 kg připravíme pro rekordní pokus u Lukáše. Karlece. A pak by měli přerůstat. Tak my to musíme nastavit. A byl dva závody. Činka je připravená, Lukáš Karlec, 225,5. Byly dva podě, takže minutu musí jeho minuta. Že to byl nový národní rekord. Nyní bude nás sledovat další pokus o národní rekord Vítězslav Čelůstka. Závodník dostane minutu plus, ještě jednu minutu, takže se nemusí bát. Já jsem se s ním bojoval. Prosím nakladače, aby připravili pódium pro mrtvý tah.